Vážení studenti, vítejte na cvičení z předmětu umělá inteligence na téma konvoluční neuronové sítě pro zpracování obrazu a hluboké sítě pro zpracování přirozeného textu. U konvoluční sítí se naučíte vypočítat počet parametrů, a to jak u jednotlivých vrstev, tak v celé síti, dále výstupní mapy příznaků a výstupní tvary jednotlivých vrstev. U transformátorů se naučíte stanovit attention vektory, embedding vektory, vzdálenosti a podobnosti slov. U rekurentních sítí jejich výstup. Nyní se pustíme do prvního příkladu. Vstupem do konvoluční vrstvy je feature map, tedy mapa příznaků o velikosti 5x3. V input 0,5, 2, 1,5, minus 1, minus 0,5, na druhém řádku 1, minus 1, 2, 1, 1, na třetím řádku minus 2, 1, minus 1, 1, 0,5. Konvoluční vrstva ji zpracuje konvolučním oknem V o velikosti 2x2x1 při kroku o velikosti 1. To konvoluční okno je stanoveno jako 1, 2, 2, 1 a práh je stanoven jako minus 1. Výstupní funkce použitá při konvoluci je ReLU, tedy maximum buď 0, anebo postsynaptický potenciál. Stanovte výslednou konvoluční vrstvu F-out. Takže vlastně vezmeme tu vstupní feature mapu a budeme ji násobit jednotlivými vahami. A protože máme stride 1, tak budeme to konvoluční okno posunovat o 1. Takže první konvoluční okno máme tady 0,5, 2, 1, minus 1, krát 1, 2, 2, 1. Takže vypočítáme si první postsynaptický potenciál a ten je 0,5 krát 1, první číslo krát první číslo, plus 2 krát 2, plus 2 krát 2, plus 1 krát 2 a minus 1 krát 1 a nesmíme zapomenout na ten práh, takže minus 1. To se nám rovná 0,5 plus 4 plus 2 minus 1 minus 1. Takže 4,5. Takže vlastně na té výstupní feature mapě budeme mít první číslo 4,5. Ještě nevíme tu velikost, takže si to takhle ohraničíme. Druhý postsynaptický potenciál vypočítáme tak, že posuneme konvoluční okno o ten jeden krok. To znamená sem. Pokud bychom měli krok 2, tak bychom posunovali až na tu 1,5 minus 1, 2, 1, ale máme to jedničku. Takže 2 krát 1 plus 1,5 krát 2 minus 1 krát 2 plus 1 krát 2 a threshold minus 1. To se rovná 2 plus 3 minus 2 plus 2 minus 1. Tohle se nám vyruší, takže 5 minus 1 se rovná 4. Takže na druhém místě bude 4. Dál, třetí postsynaptický potenciál, budeme počítat z tady toho konvolučního okna. Takže 1,5 minus 1, 2, 1. 1,5 krát 1 minus 1 krát 2 plus 2 krát 2 plus 1 krát 1
a práh minus jednička. To se rovná 1,5 minus 2 plus 4 plus 1 minus 1. To se nám vyruší. Takže 1,5 minus 2 je minus 0,5 plus 4 je 3,5. Takže na třetím místě bude 3,5. Poslední v řádku vypočítáme odsud. Takže H4 se rovná minus 1 krát 1 plus tedy minus 0,5 krát 2 plus 1 krát 2 plus 1 krát 1 a práh minus 1. Takže minus 1 plus 2 plus 1 minus 1. Takže minus 2 plus 2 je 0, 1 minus 1 je 0, takže 0. Takže poslední číslo v prvním řádku bude 0. A teď, když jsme došli na konec řádku, tak se posuneme o ten strajt vlastně dolů. Takže teď budeme počítat tohle okýnko. Tak H5 se rovná 1 krát 1 plus minus 1 krát 2 plus minus 2 krát 2 plus 1 krát 1 a práh minus jednička. Což se rovná 1 minus 2 minus 4 plus 1 a minus 1. Tohle se vyruší a 1 minus 2 minus 4 je minus 5. Ale protože máme výstupní funkci relu, tak se nám nemůže vlastně do výstupu dostat záporné číslo. Takže maximum z 0 nebo minus 5 je 0. Takže relu minus 5 se rovná 0. Takže první číslo na druhém řádku bude 0. Jdeme dál. Takže minus 1, já to sem zase zakreslím, minus 1 krát 1 plus 2 krát 2 plus 1 krát 2 a minus 1 krát 1. A nesmíme zapomenout na práh minus jednička. To se tedy dohromady rovná minus 1 plus 4 plus 2 minus 2. Takže 3. Takže na druhém místě je 3. Teď předposlední. 2, 1, minus 1, 1. Takže 2 krát 1 plus 1 krát 2 minus 1 krát 2 plus 1 krát 1 a práh minus 1 se rovná 2 plus 2 minus 2 plus 1 minus 1, takže to na ní nemusím psát. Takže 2. Takže předposlední číslo je 2. A poslední, tady máme 1, 1, 1,
0,5. Takže 1 krát 1 plus 1 krát 2 plus 1 krát 2 plus 0,5 krát 1 a práh minus 1. To se dohromady rovná. Tak tadyhle si to vynuluju s tím prahem, že 2 plus 2 plus 0,5 plus 0,5, což se rovná 4,5. Tak, napíšu to sem. A výstupní mapa je tedy 4,5, 4, 3,5, 0, 0, 3, 2, 4,5. Vstupem do konvoluční vrstvy jsou dvě feature mapy o velikosti 6x4. První feature mapa je 0,5, 2, 1,5 minus 1 minus 0,5, 1. Na druhém řádku 1 minus 1, 2, 1, 1, 0,5. Na třetím řádku minus 2, 1, minus 1, 1, 0,5, 1. A na čtvrtém řádku minus 1, 2, 0,5, 1, 2, 1. Druhá feature mapa je 0,5, 1, 1,5, minus 2, minus 1, 1. Na druhém řádku 1, 1, 2, 0,5, 1, 0,5, na třetím 2, minus 1, 1, 1, 0,5, 1, na čtvrté minus 1, 2, 1, 2, minus 2, 1. Konvoluční vrstva zpracuje vlastně tento vstup konvolučním oknem V o velikosti 2x2x2 při kroku stride S se rovná 2. Padding zase nemáme určen, takže můžeme napsat P se rovná 0. Vidíme oproti předchozímu příkladu, že máme vlastně tady nějaký třetí rozměr zadaný a to proto, že máme vlastně stanoveny i dvojí váhy. První vlastně konvoluční okno je tady 1, 2, 1, minus 1. Tyto váhy budeme násobit těmito jednotlivými vstupy a posunovat se budeme o dvojku. To znamená, první to okno, které budeme násobit, je toto s tímto a plus vlastně toto s tímto a nesmíme zapomenout na práh minus 2. Tím vlastně vypočítáme vlastně 6 různých postsynaptických potenciálů. Na výstupu máme zase funkci relu, to znamená, pokud na výstupu budeme mít postsynaptický potenciál menší než 0, tak budeme psát 0, pokud větší než 0 nebo 0, tak se bude vlastně ta relu rovnat postsynaptickému potenciálu. Máme stanovit výslednou konvoluční vrstvu F out. Takže bude to vlastně 6 čísel, což už teď vidíme, protože stride máme 2, takže se vždy posuneme o 2 doprava a potom o 2 dolů, takže můžeme si už teď vlastně zakřížkovat ty jednotlivá okýnka. První, druhé, třetí, čtvrté, páté a šesté a můžeme začít násobit. Takže H1 se rovná tady 0,5 krát 1, 5 krát 1 plus 2 krát 2, tak píšu rovnou 4, plus 1 krát 1, minus 1 krát minus 1. Dále plus 0,5 krát 2, takže plus 1, plus 1 krát minus 1 je minus 1, plus 1 krát 1, tedy
plus 1, plus 1 krát 2, plus 2 a nakonec nesmíme zapomenout práh minus 2. Takže to je dohromady 0,5 plus 4 plus 3, 7,5. H2 je 1,5 krát 1, takže 1,5 plus minus 1 krát 2, takže minus 2 plus 2 krát 1 a plus 1 krát minus 1. Tohle rovnou vidím, že se mi pokrátí. Dál 1,5 krát 2, takže plus 3. Minus 2 krát minus 1 je plus 2. 2 krát 1 je plus 2 a 0,5 krát 2 je plus 1. Což se dohromady rovná, ještě vlastně práh, minus 2 nakonec. Takže 2 se mi pokrátí, minus 1 s plus 1 se mi taky pokrátí. Takže 1,5 plus 3 je 4,5, plus 2 je 6,5. H3 se rovná minus 0,5 krát 1, tedy minus 0,5, plus 1 krát 2, tedy plus 2, plus 1 krát 1, tedy plus 1, plus 0,5 krát minus 1 je minus 0,5. Dále minus 1 krát 2 je minus 2. 1 krát minus 1 je minus 1. 1 krát 1 je plus 1 a 2 krát 0,5 je plus 1. Nesmíme zapomenout na práh minus 2. Dohromady se to rovná. Minus 0,5 plus 2 je minus 1,5. 2,5, 2 minus 2 je 0, minus 1, 0, 1, minus 1 dohromady. A protože máme výstupní funkci ReLU, tak ReLU z minus 1 je 0. Dále H4. H4 je minus 2 krát 1, tedy minus 2, plus 1 krát 2, tedy plus 2, plus 1 krát minus 1, tedy minus 1 a 2 krát minus 1 je minus 2. Potom 2 krát 2 je plus 4, minus 1 krát minus 1 je plus 1, minus 1 krát 1 je minus 1 a 2 krát 2 je plus 4, práh je minus 2. To se dohromady rovná minus 2 plus 2 je 0, minus 1 je minus 1, minus 3 plus 4 je 1, plus 1 je 2, 2 minus 1 je 1, 1 plus 4 je 5, 5 minus 2 je 3. H5 je minus 1 krát 1 je minus 1, 1 krát 2 je plus 2, 0,5 krát 1 je plus 0,5, 1 krát minus 1 je minus 1. 1 krát 2 je plus 2, 1 krát minus 1 je minus 1, 1 krát 1 je plus 1 a 2 krát 2 je plus 4. Potom práh minus 2
a dohromady je to minus 2 plus 2, tady minus 2 plus 2 a mám 0,5 minus 0, takhle ještě 1 minus 1, takže 0,5 plus 4 je 4,5. H6 se rovná 0,5 krát 1, tedy 0,5 plus 1 krát 2, tedy plus 2, plus 2 krát 1, plus 2, plus 1 krát minus 1 je minus 1. Dále 2 krát 0,5 je plus 1, 1 krát minus 1 je minus 1, minus 2 krát 1 je minus 2 a 1 krát 2 je plus 2. Práh je minus 2. To se dohromady rovná, takže z první stupní mapy máme 4 minus 1 je 3, 3,5. Pak máme plus 1 minus 2 plus 2, to je 0. A minus 2 se rovná 1,5. Takže tady máme vlastně ty jednotlivé výsledky a zapíšeme je do výstupní. Feature mapy, tedy F out, se rovná 7,5, 6,5, 0, 3, 4,5 a 1,5. Mapa velikosti 6x4, tedy 0,5, 2, 1,5, minus 1, minus 0,5, 1. Na druhém řádku 1, minus 1, 2, 1, 1, 0,5. Na třetím minus 2, 1, minus 1, 1, 0,5, 1. Na čtvrtém minus 1, 2, 0,5, 1, 2, 1. Podobně jako konvoluční vrstvy, tak i poolingové vrstvy zpracovávají feature mapy postupně pomocí plovoucího okna, takže tato max pooling vrstva má okno 2x2, to znamená, budeme brát vždy 2x2 čísla a velikost kroku je 2. To znamená, výstupní mapa bude mít 6 čísel, na prvním řádku tyto 3 vlastně zpracované a na druhém řádku následující 3. Pooling je vlastně taková sdružovací vrstva, která nám slouží k tomu, aby jsme zredukovali velikost vstupu. Poolingová vrstva se nic neučí, to znamená, až budeme počítat, kolik má parametrů, tak pooling má vždycky 0 parametrů. Existuje buď max pooling, nebo taky average pooling. Average pooling dělá průměr aritmetický z těch 4 čísel, tedy případně více čísel, pokud to okno je jinak veliké. A max pooling vybírá největší číslo z daných 4. To znamená F out v tomto případě bude velmi jednoduše stanovitelné. Tady se podíváme, máme 0,52, 1 minus 1, z toho největší je 2. Z těchto 4 největší je taky 2. Z těchto 4 nejvyšší je 1. Z těchto 2, z těchto 1 a z těchto 2. Takže max pooling se dá stanovit velice jednoduše. Pokud bychom za B měli, nebyla by to max pooling vrstva, ale tedy average pooling vrstva, tak bychom museli udělat průměr, tedy 0,5 plus 2 plus 1 minus 1 děleno 4. Proto první číslo, což by tedy bylo 2,5 čtvrtin,
tedy 5/8. Druhé číslo by bylo, takže nějakou f out, když si nakreslíme, tak tam bude mít 5/8. Na druhém místě 1,5 minus 1 plus 2 plus 1 je 3,5 čtvrtin. 3,5 čtvrtin. To znamená 7/8. Na třetím místě by bylo minus 0,5 plus 1 plus 1 plus 0,5, takže 2 čtvrtiny, tedy žádná celá 5. Na druhém řádku by bylo minus 2 plus 1 minus 1 plus 2, tak tam by to byla 0. Dále minus 1 plus 1 je 0 a 1,5 děleno 4, to jsou 3/8. Dále 0,5 plus 1 plus 2 plus 1, 4,5 děleno 4, takže 9/8. Takže to by byl average pooling. Mapy příznaků, které vstupují do konvoluční vrstvy konvoluční sítě, mají velikost 32×32. Konvoluční okno má velikost 5×5 a při konvoluci je použit parametr stride se rovná 1. Jak velké budou feature mapy v následující vrstvě konvoluční sítě? Velikost výstupu se počítá podle vzorečku. Zde máme vlastně výšku i šířku stejnou, tak nám to stačí vypočítat jenom jednou. To je třeba výška H out se rovná H in, potom minus A plus 2P, pokud bychom tam měli nějaký padding, tady to bude 0, vyděleno krokem, stride a plus 1. Pokud bychom měli nějakou jinou šířku, tak V out by byla V in minus B plus 2P děleno S plus 1. Přičemž Ačko je tady ta 5, Včko je tahle 5, výška je 32 a šířka v tomto případě taky. Takže doplníme do vzorečku 32 minus 5 plus 2×0 děleno S, tedy děleno 1, plus 1 se rovná 32 minus 5 je 27, 27 plus 1 je 28. Takže velikost těch jednotlivých feature map bude 28 x 28. Příklad číslo 5. Mapa příznaků má velikost 256 x 128. Konvoluční okno má velikost 5×5. Konvoluce se provádí s krokem S se rovná 2 a s parametrem doplnění P se rovná 1. Jakou velikost bude mít výsledná mapa příznaků? Pro zopakování, parametr doplnění P, tedy padding, nám říká, kolik pixelů se doplní na kraj obrázku, abychom mohli vlastně pokračovat v té konvoluční operaci. Takže pokud bychom měli třeba nějakou mřížku, která má 5 pixelů, tady druhý, třetí, čtvrtý, pátý, první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý a měli bychom například okno konvoluční, které je 3×3 a stride 3 pro tuto ukázku, tak vlastně první to okno by zpracovalo tyto pixely,
těchto prvních 9 pixelů. A kdybychom se posunuli o 3, tak vidíme, že už bychom tam nemohli těch 3x3 máčknout. A ten parametr doplnění, ten padding, nám o 1 pixel zvětší tu mřížku a doplní tam nuly. Tudíž na kraj, když doplním nuly, tak už ve výsledku budu mít tady druhé okýnko. Stejně tak dole, ten padding je vlastně na pravé straně i dole, takže sem taky doplním nuly. A takže budu mít na výstupu vlastně tady 4 čísla v té výstupní feature mapě. Ale vrátíme se k tomu našemu původnímu příkladu. Oproti tomu předchozímu vidíme, že se nám liší šířka od výšky. Vzoreček vlastně je stále stejný, takže výška výstupní je výška vstupní minus A, kde A je ten první rozměr konvolučního okna. Když je tam padding, tak plus 2p děleno stride. Pak je to v té hranaté závorce, což znamená, že se to zaokrouhluje dolů. To právě v případě, kdybychom tady neměli ten padding, tak to znamená, že tady o těch 6 pixelů de facto přijdeme. A ještě plus 1. Potom šířka vout je vin minus b, kde b je ten druhý rozměr konvolučního okna, zase plus 2p děleno s plus 1. Takže když dosadíme do vzorečku, tak 256 minus 5 plus 2x1 děleno 2 plus 1. A to se rovná 261. 261 plus 2, tedy 251 plus 2, 253 děleno 2 plus 1 se rovná 125, 126 plus 1 se rovná 127. A ten druhý rozměr je 128 minus 5 plus 2x1 děleno 2 plus 1. Tady ještě doplním ty hranaté závorky. A 128 minus 5 je 123. 123 plus 2 je 125. A plus 1. To se rovná, tady to bude 124 děleno 2, takže 62 plus 1 se rovná 63. Takže ta výsledná mapa příznaků bude mít rozměr 127 x 63. Příklad číslo 6. Příznaková mapa má velikost 128 x 128.
konvoluční filtry 5x5. Navrhněte krok stride S a parametr doplnění padding P, tak, aby výsledná mapa měla stejné rozměry. To znamená 128 máme vstupní rozměr a chceme získat 128 jako výstupní rozměr. Takže jelikož výška i šířka je stejná, tak ten návrh nám bude stačit jenom u jednoho z těchto rozměrů. A protože víme, že H out se rovná H in minus A plus 2P děleno S plus 1, tak jednoduše dosadíme do toho vzorečku. 128 se rovná 128 minus, tady máme rozměr 5, takže 5 plus 2x padding, ten zatím neznáme, ten musíme určit, děleno S plus 1. Roznásobíme S-kem, takže 128S se rovná 128 minus 5 plus 2P plus S. Odečteme S, takže 127S se rovná 128 minus 5 je 123 plus 2P. Takže vidím, že ten rozdíl 127, 123 plus 2x něco, takže vidím, že pokud S dám jedničku, tak 127 se rovná 123 plus 2x2. Takže P se rovná 2. Pokud tedy budu mít stride 1 a padding 2, tak vstupní rozměr se bude rovnat výstupnímu. Příklad číslo 7. Konvoluční síť má následující architekturu. Konvoluční vrstva, která má vstup 36x36x1, tedy jedna feature mapa na vstupu, okno je 9x9, krok stride je 1 a výstup jsou 4 feature mapy. Není tam žádný padding. Další vrstva je max pooling, která má okno 2x2 a stride 2. Další vrstva je konvoluční, na vstupu má 4 feature mapy, okno 5x5, krok stride je 1 a na výstupu je 8 feature map. Další vrstvou je max pooling s oknem 2x2 a krokem 2. Následuje flatten, tedy splošťující vrstva, která ze všech těch vlastně feature map, které jsou v matici, udělá jednorozměrný vektor a na výstupu je dense vrstva, tedy hustě propojená se 4 neurony. To znamená, máme nějaké 4 kategorie. Za A máme stanovit velikost feature map, které vstupují do max poolingových vrstev. Za B máme stanovit počet optimalizovaných parametrů sítě, to je celkový počet vah a prahů v síti. Jak vidíme, počet parametrů u poolingové vrstvy a flatten vrstvy je 0, u konvoluční vrstvy je to počet vstupních feature map krát velikost filtru, tedy to okno plus 1, krát počet výstupních feature map. U dense vrstvy musíme znát vstup, to znamená, budeme muset znát rozměry všech těch jednotlivých výstupů a plus 1 krát počet výstupních neuronů, v tomto případě 4. Takže u první vrstvy vidíme, že máme rozměr vstupní 36x36. Pokud by nás zajímal počet parametrů, tak máme, tak napíšeme třeba conv 1 parametry se rovná počet vstupní feature map je 1 krát velikost filtru, vidím, že je 9x9, to je veliké okno,
Potom plus jednička a krát počet těch výstupních. A tady vidím, že výstupní mám 4. A to se rovná 9 krát 9, 81, 82 krát 4, 4 krát 8, 32, takže 328 parametrů. A rozměr vypočítám podle našeho známého vzorečku. Vidím, že tady mám tedy čtverec, takže mi stačí vypočítat jeden z těch rozměrů. Tak třeba H out se rovná H in děleno S, tady minus A, plus 2P, plus 1, což se tedy rovná 36, minus 9, padding mám 0, takže jenom takhle, děleno strike je 1, plus 1 se rovná 27 plus 1 je 28. Takže rozměr tady ven je 28 krát 28. Pak máme pooling, který nám to zmenší na polovinu, ale vypočteme stejně pool, zase stejný vzoreček, takže 28 minus 2, žádný padding, děleno 2 plus 1. A 28 minus 2 je 26, 26 děleno 2 je 13, 13 plus 1 je 14. Takže 14. Takže výstup z té poolingový bude 14 krát 14. A protože 4 feature mapy, tak vlastně krát 4. Další konvoluční, tady vidím, že tedy jsou ty 4 vstupní feature mapy, okno 5x5 strike 1 output 8, takže pokud bych nejdřív měla vypočítat rozměr, tak conv 2. Rozměr a out bude. Dovnitř nám jde 14, okno je 5, takže minus 5, plus 2 paddingy, padding tady nemám, a děleno stride, jednička, plus 1 se rovná 14 minus 5 je 9, 9 plus 1 je 10. Takže tady ven mi jde 10 krát 10 a tady krát 8. Tady můžu napsat krát 4 a tady krát 1. Pak máme další poolingovou, jo, ještě parametry, takže conv 2 parametry, tak tam zase použiju tenhle vzoreček, počet vstupních feature map, což je 4, krát okno je 5x5, takže krát 5x5, plus 1, krát počet výstupních je 8. Takže 4x5 20, 20x5 100, 101 krát 8 je 808. Potom pooling, takže
půl 2. Tam jenom vlastně počítám ten rozměr, takže 10 minus 2, padding tam nemám, takže 10 minus 2 děleno 2 plus 1, 8 děleno 2 4, 4 plus 1 se rovná 5, takže výstupní rozměr je 5 krát 5 krát těch 8 feature map. Pak mám flatten. Flatten vlastně jenom z téhletý matice udělá, nebo tenzoru, když už je to třírozměrný, tak udělá nám z toho vektor jednorozměrný. Takže si tady vypočítám, kolik je 5 krát 5 krát 8. 5 krát 5 krát 8, 25 krát 8 je 200. Krát 1 vektor. A u té dense vrstvy tam vlastně počet parametrů, tedy výstupní rozměr vidím, že jsou 4 neurony, to nemusím počítat. A počet parametrů spočítám podle tohoto vzorečku. Vstup plus 1 krát počet výstupních neuronů. To znamená 201 krát 4, což se rovná 804. No a když teď sečtu vlastně celkový ten počet parametrů, tak je to těch 328 plus 808 plus 804. Takže 328 plus 808 plus 804, 16, 4, 20, 0, 4, 8 a 8, 16, 16 a 3 je 19, takže celkem 1940 parametrů. Takže Ačko, kdybychom se znova měli zodpovědět, tak feature mapy, které vstupují do těch poolingových vrstev, jsou 28 x 28, tak co vstupuje do té první vrstvy a do té druhé vrstvy nám vstupuje 10 x 10. A počet parametrů tedy 1940. Příklad číslo 8 a číslo 9 jsou obě malé konvoluční neuronové sítě, u kterých máme vypočítat počet parametrů. Takže u 8 máme vstupní vrstvu, na které jsou obrázky 27 x 27 s hloubkou 3, tedy ty vstupní 3 feature mapy. Takže 27 x 27 x 3 rozměr. Počet parametrů u vstupní vrstvy se nepočítá. Ono vlastně dříve v minulé verzi Kerasu se ten vstupní rozměr zapisoval přímo do té první konvoluční vrstvy, stejně jako jsme to udělali u toho předchozího příkladu. Teď už máme ten nový zápis, takže tadyhle to je ten vstup. Ten má tedy 0 parametrů. A co budeme tedy potřebovat vypočítat, jsou parametry první konvoluční vrstvy. Takže parametry, napíšeme conv 1 a tam zase použijeme tento vzoreček, počet vstupních feature map, takže 3, krát velikost filtru, ten vidíme, že je 3x3, potom plus 1 a krát počet výstupních feature map, těch máme 12. To se rovná 3x3, 9 krát 3, 27, 28 krát 12. Což je 280 plus 56, 336. Výstupní vrstva, nebo respektive výstupní rozměr, z té konvoluční vrstvy zase vypočítáme, jakož je to čtverec, tak nám stačí jeden ten rozměr,
27 minus velikost toho okna, takže 3. Padding máme 0, tak plus 2 krát 0 psát nemusím. Děleno S, stride tady je 1. Takže děleno 1 plus 1 se rovná 27 minus 3 je 24, 24 plus 1 je 25. Takže z toho nám jde rozměr 25 krát 25 krát 12. Další máme poolingovou vrstvu, ta má 0 parametrů a rozměr, tady napíšeme H out poolingový se rovná. Máme 25 na vstupu, potom rozměr okna máme 3, takže minus 3, padding žádnej a děleno 3 plus 1. 25 minus 3 je 22, děleno 3 plus 1. No a tady vlastně, proč jsme ten vzoreček psali do těch hranatých závorek, to znamená, že vlastně ořízneme jakýkoliv zbytek, který je při dělení. Takže 21 děleno 3 je 7, plus 1 je 8. Takže vlastně výstupem z té max poolingové vrstvy je 8 krát 8 krát 12. To máme těch 12 feature map. Pak máme flatten, takže flatten 8 krát 8 krát 12, tedy 64 krát 12, to je 640 plus 128, 640 plus 128 se rovná 768. Teď máme dense, tak tam vidím rozměr výstupní, že je 10 a počet parametrů. Zase vypočítám podle vzorečku. Vstup plus 1 krát výstup. Vstup je těch 768, takže 7690 parametrů. Sečtu tedy 7690 plus 336 a vychází mi to dohromady 8026. Takhle jsem si to smazala. A teď 9. Ta se vlastně vypočítá úplně stejně, takže tvar vstupní máme 224 krát 224 krát 3. Potom výstupní z té první konvoluční bude, protože je to taky zase čtverec, tak počítám jenom jednou. Takže 224 minus filtr je 5x5, takže 5. Potom plus 2x0, žádný padding nemám. Děleno stride je 1 a plus 1 se rovná 219 plus 1 220. Takže rozměr je 220 krát 220 krát 16. Pak máme max pooling, do toho výstup bude 220 minus, tady máme 3x3, takže minus 3, padding žádnej, děleno 3 stride a plus 1 se rovná 217 děleno 3 plus 1 se rovná 73. Takže výstupem je 73 krát 73 krát 16. Pak
flatten. Flatten si to jenom roznásobím. 73 x 73 x 16. Podle kalkulačky je to 85 264. No a dense, tam mám 10 neuronů, takže počet parametrů bude 852 650. Nesmím tam zapomenout přičíst tu jedničku. Takže 852 650 a ještě mi zbývá vlastně vypočítat, kolik má ta konvoluční vrstva parametrů. No a tam má vlastně stupní máme 3, takže 3 krát okno je 5 krát 5 plus 1 krát počet výstupních je 16, což se rovná 5 krát 3 15 krát 5 76. Tak, krát 16, 76 krát 10 760, 6 krát 7 42, takže 1216. A sečtu tedy 852 650 plus 1216, 6, 6, 8, 3, 5. A mám 853 866 parametrů. Příklad číslo 10. Konvoluční síť má v KT vrstvě dvě následující příznakové mapy. Feature mapa 1, 1 minus 2, 8, 1, 3, 4, na druhém řádku 9, 7, 2, 0, minus 6, 7, na třetím 1, 3, minus 7, 2, minus 9, 2, na čtvrtém 7, 1, 3, 5, minus 7, 8 a na posledním 1, 7, 2, minus 1, 4, 2. Druhá feature mapa je 2, minus 8, 4, 9, 8, 5, na druhém řádku 8, 1, 4, 3, 3, minus 1, na třetím minus 5, 6, minus 3, 2, minus 1, 3, na čtvrtém 1, 7, 2, 1, 2, 9 a na pátém 6, 2, minus 1, 3, 5, 4. Následující vrstva je max pooling vrstva s těmito parametry. Filter má 3x3, stride 2, padding 0. Kolik příznakových map bude v této vrstvě a jaký bude jejich obsah? Tak, protože je to max pooling, tak vybíráme největší číslo z toho daného okna a posunujeme o daný krok. Padding máme 0, to znamená, na konci těch matic nebudeme kreslit žádné nuly. Tak první to okno máme zde, největší číslo je 9, druhé, potom kroku 2 máme zde, z toho největší číslo je 8 a teď už vlastně o 2 se posunout nemůžeme, protože to by jsme museli mít právě ten padding, ale ten nemáme, takže těch 6 pixelů nám vlastně zmizí. Takže budeme mít velikost tady 2 šířku, no a teď se vlastně posuneme o ten stride dolů, takže 1, 2, takže tady 1, 3, minus 7, 7, 1, 3, 1, 7, 2, tak největší číslo je 7. A zase, když posunu se o 2, tak z těchto největší číslo vidím, že je 5. To bude vlastně výstup pro jednu feature mapu, takže FM1 out. A pak ještě vlastně pro tu druhou, protože u poolingových vrstev, jak jsme si ukazovali i v těch předchozích příkladech, tak ten počet těch feature map je stejný jako výstup z těch konvolučních. Takže zase vezmeme tady prvních 9 čísel, z nich vybereme největší, takže FM2 out. Zase bude mít stejný rozměr, 2x2. Tady největší číslo je
8, pak z těchto 9 největší je 9, z těch spodních 9 největší je 7 a z těchto 9 největší je tady ta 5. A to jsou v podstatě všechny příklady na konvoluční sítě, takže teď se přesuneme na analýzu textu.